Takže zdravím vás všechny u nového videa z OMSI dvojky. Tady máme zase mapu pražský citybus linku 180 z Dejvické na sídliště Řepy. A dneska pojedeme s tímhle krásným citybusem 18M pražského dopravního podniku. Takže jdeme na to. Tak, máme všechno připravené k odjezdu, takže můžeme si nastartovat autobus. Zavřu přední dveře. Rožneme si světla a rožneme i v salonu, protože je ještě brzo ráno a je takový přítmý, ale je pravda, že zas není tak hrozně tma, takže si to asi... Počka, teď nevím, jo, dobrý. Takže ho zaradit bych mohl, to je pravda. Asi tam ještě nemáme dostatek vzduchu. Takže ještě chviličku. Zvýším takhle otáčky, ono se nám to dofouká. Pak můžeme vyrazit. Měl jsem to asi udělat hned, to je taky pravda. Ale už by to mělo být dobrý, už nám zasly kontrolky. Tak. Paráda. Tak, najedeme na nástupní zastávku. Já jen doufám, že... Jo, hlášení funguje. 180, směr sídliště Řepy. Tak, čeká tady dost lidí teda. Takže otevřem takhle všechny dveře. Už máme teda čas odjezdu, ale to vůbec nevadí. Já se podívám, já si tady dám ještě takhle odchylku krásně. Tak, můžeme teda zavírat. Víc lidí s námi už asi nepojede. Tak, teď doufám, že to hlášení dobře přepnu. Dejvická, přestup na metro a příští zastávka Kavkova. A ještě by to teda mělo jednou ohlásit jenom příští zastávku samotnou. Takže to se budu teďka pokoušet rozchodit. Příští zastávka, jo, dobrý. Už by to mělo být v pohodě. Tak, linka 180. Už jsme ho párkrát na videu měli. Měli jsme jak směr na sídliště Řepy, tak na Dejvickou. A já to jako chápu, že třeba to zase může působit stejně, ale ono tady téhle mapy není nikdy dost, to si řekněme otevřeně. Všichni tuhle mapu máme rádi. Můžeme být vděční, že taková mapa vůbec existuje. Tady vám pomalu přes ty koleje, ale oni stejně asi budou nedávat. Nebudou, no tak paráda. Takže můžeme být rádi, že vůbec takovou mapu tady máme. Tak proto mě to stojí za to znova natočit. A navíc dneska to projedeme s tímhle krásným citybusem. Mohl jsem vzít klidně solo autobus, 12-metrový citybus, protože dneska máme 1. května, takže máme státní svátek. A no, čekal jsem, že vlastně tolik lidí nepojede, ale přece jenom dost lidí čeká tady na zastávce. Kavkova. Příští zastávka, Prašný most. Tak já se podívám. OK, takže my máme na Kavkové ještě tady jako minutku do odjezdu, jo. 7.32 Kavkova. Ono je to nějaký zvláštní, ale 7.32 a ono je 7.32, jo. Ale OK. Kavkova 7.33 to tady píše, ale podle jízdního řádu máme 7.33 být už na Prašném mostě. Tak to je nějaký zvláštní. Ale OK, tak počkáme teda podle toho palubáku. No, tam teďka pěkně ty auta zablokovaly tu tramvaj. Počkáte, jak když na ně vlastně bliknu. Jo, nevím jak. Ne, to nechci. Ještě tím se bliká, já jsem to vůbec zapomněl. Jsem pustil varovky tady vlastně F-kem. No, tak takhle jim blikneme, ať jedou. Ať ta tramvaj může v pohodě pokračovat. A teď už tam ještě, no jasně, zablokuje dodávka. Tak, ale my už asi můžeme jet. Jo, už máme čas odjezdu. Tak,
Tak, já si teda zpátky rožnu ty světla. A teď tady auto opět zablokuje další tramvaj. Co se dá dělat, to už není naše starost. No, rozhodl jsem se teďka som si dvojky natočit tady tuhle linku, hlavně proto, že to minulý video z téhle linky mělo neskutečný úspěch na mém kanále. Teď je tam nějakých 60 000 zhlédnutí a snad 1000 lajků, tyjo. Úplně wow, prostě nechápu. To video nějak ten YouTube začal doporučovat a jako myslím si, že jako úplně superový. Takže jsem se právě rozhodl natočit další. A ze Citybusem jsme dlouho nejeli. Naposledy jsme jeli vlastně na lince 235. Na lince 235 jsme ho vzali. Takže jako úplně super. Ale ten krátký Citybus jsme nikdy neměli ve videu. No by možná stálo za to si sehnat nějaký ripejn dopravního podniku města Brna a zajít si potom na mapě Brno-Líšeň nějakou linku se Citybusem brněnským. Tak, tady musíme počkat, až nám padnou čočky. Jasně, samozřejmě, že nám padly hned v moment, co jsme zastavili autobus. Tak, zastávku Prašný most sdílíme s tramvají. Prašný most, příští zastávka, vozovna Střešovice. Tak, nikdo nenastupuje před ním a tak je rovnou zavřem. A já se podívám, jak jsme na tom teda s tím odjezdem. OK, tak už máme jakoby minutku zpoždění. Tady se dáme hned do toho pravýho pruhu. A myslím si, že tohle všichni znáte. No jasně, klasika úplná. Nám takhle tady padne červená. Přemýšlím, jestli mám, ne, nemám. Já jsem myslel, že mám tu brzdu staniční tady někde nabindovanou na tom volantu, ale nemám. Takže jedině bych mohl zabrzdit ruční brzdou, ale to teď dělat nebudu. Stejně už za chvilku nám padne zelená. No, ještě tady pojedu auta z vrchu. Tak si to zabrzdíme takhle hezky ručkou, teda dobře. A i tu linku 143 bychom si zase někdy mohli zajet. No a teda jenom na Strahov, že jo, je to taková rychlá linka. Tady ta 180 je o dost delší, takže je taková záživnější, proto ji jedu znova. No ale těším se na tu linku 400, až pojedu do nového Boru. Na to se fakt upřímně těším, no akorát si na to musím najít čas. A ještě přemýšlím, jestli to zase udělám jako stream, anebo to bude jako video. Tak, teď se mi to laglo, ale zmačkal jsem tlačítko na přepnutí zastávky, jo, takže to asi nezaregistrovalo. Vozovna Střešovice, příští zastávka na Petince. Tak, nikdo už nenastupuje, můžeme zavírat. A valíme. Ten Citybus má teda takovej horší rozjezd do kopce. No. Jinak díval jsem se na ty oficiální DLCčka na Steamu, na ty Agory, jak ten pack číslo 1, ten volume 1, tak volume 2. A teda jako, no to vzhledově vypadá, vypadá jako fakt pěkně. Jako hodně se mě to líbí, no to ty jsi fakt dobrý. Vzhledově to vypadá fakt pěkně, ale nejsem si úplně jistý, že to stojí za to, no. Myslím, že jsem se o tom s váma bavil na streamu, že jako úplně toho nejsem nějaký fanoušek a já jsem o tom chvilku přemýšlel, že bych si ty DLCčka koupil, protože přece jenom by to mohlo být takový oživení
A oni na ty DLCčkový citybusy jsou pěkný repainty pražský. On tam je nějaký pack repaintů od Vikra, což samozřejmě Vikro dělá úplně perfektní repainty. Takže jsem si říkal, že možná by bylo dobrý do toho zainvestovat peníze, ale asi ne, no. Je blbý, že si to nemůžete jako někde vyzkoušet, no. Nebo jako de facto můžete. Vy můžete vlastně si zakoupit ten produkt na Steamu a pak ho prostě do 14 dnů vlastně můžete vrátit to DLCčko, že jo. Ale je to takový blbý. Na Petince, příští zastávka Kajetánka. A proč nám nechcou nastupovat? No tak. Jako fakt ne, jo. Já to zkusím takhle couvnout, ale nechcou mě prostě nastupovat. No tak. Teďka tady ještě takhle pojedu dopředu, blíž k tomu obrubníku, ale blíž už ani nemůžu. No nic, OK, tak smůla, no, smolík, zavřeli jsme dveře, nikdo nenastupuje, takže odjíždíme. Jo, musím říct, že i tohle okolí muselo dát hrozně moc práce, tady jak se prostě protínají ty jednotlivé silnice. Jo, tady můžeme vidět nějaký most, nějaký přemostění. Celkově tohle muselo dát strašně práce, si teď jak uvědomuji, úplně taková velká stavba tam, dopravní, fakt jako hustý. Tak, tady doufám stihneme tu zelenou, ale teda jede to pomalu, takže já to šlápnu. Máme tady určitě 50, takže budu dodržovat tu rychlost. A já si myslím, že už mám... No, nemám zase takový zpoždění, ale volno, než tam dojedem. Ještě tady chytneme určitě na semaforu zase červenou. Trošku nám stoupá teplota, já si myslím, že tady ten teploměr, co tady máme po levé straně, takže to je teplota v autobusu, pokud se nemýlím, že to není venkovní teplota. Takže nám trošku stoupá teplota v autobusu. Jo, je to... Měla by to být teplota v autobusu, no. Jo, protože venkovní teplota je 15 stupňů, no, tak... Moc teda. Příští zastávka Břevnovská. Tak já budu takhle vždycky otevírat všechny dveře, aby se nám tady trošku vyvětralo, a ono to stejně nepomůže, protože většinu času samozřejmě jsme na cestě. Tak, teď jdem opět trošku do kopečka, takže tady tomu šlápnu až na podlahu. Tak, pozor. Měření rychlosti radarem. OK. By to možná chtělo otevřít nějaký okna. Tam jsou, myslím, otevírací okna tady vzadu. Takže jak tady zastavím, tak otevřeme okýnka. Jo, stihli jsme to tak. Příští zastávka Vypich. Tak, já jenom takhle rychle otevřu ty okýnka. Otevřeme to tady všechno. Ať to krásně luftuje, jo. Tady mám jedno takhle okýnko, OK. A doufám, že to teda trošku pomůže s tou teplotou. A tady jsme měli... Tady máme teda asi... Já si to teda přepnu na tu Břevnovskou ještě. A máme tady ještě minutu do odjezdu. Takže 43 z Břevnovské, Břevnovská 7.40, to je nějaký divný, to fakt funguje nějak divně, nevím proč, protože tady mě to fakt ukazuje, no ten počítač je prostě nějaký divný, protože normálně mám teda zpoždění už 3 minuty, no nic, nebudem si to asi všímat, fakt nevím, co je špatně, netuším.
A jak vidím, tak ty okýnka moc nefungují, protože teplota v autobusu pořád stoupá. Já to akorát musím ohlásit. Břevnovská, příští zastávka, Vypich. Tak. Netuším, co je špatně, tyjo. Ale to mě přece ukazovalo špatně i... Jsme jeli nějakou mapku a tam mě to ukazovalo úplně nějaký divný... Jo, to byla Brno-Líšeň. Já nevím, co s tím mám, to je nějaký divný. Jestli teda někdo ví, tak mě poraďte prosím do komentářů, protože teda je to takový jako nepříjemný. Mě to tady ukazuje... Vypich 746. Jo, že vlastně ta odchylka je úplně jako úplně mimo. 7.46 na Vypichu. Jo. Vypich 7.44 přitom tady mám. Fakt jako to já tomu nerozumím, takže pokud byste někdo věděl, proč mě to tak jako dělá, tak prosím poraďte, protože jsem z toho trošku zoufalý. Jak jsme vlastně jeli tu noční linku na tom Brně, na té Líšni, tu 99, tak tam mě to ukazovalo úplně smyslný hodnoty. Tam jsem měl odjezd za 1000 minut, nebo co to bylo. Přitom podle jízdního řádu, a když jsem si zobrazil normálně právě pomocí Shift Z, jsem si zobrazil ten odjezd, tak to tam ukazovalo správně. Ale na tom palubáku ne, nevím, tyjo. Nějaká chyba v OMSI. Tak, já vím, že tady máme 70, ale bohužel já mám nohu jako úplně na podlaze a nevytáhnu to ani nějak skoro na 50, jo, takže fakt se snažím, ale bohužel to úplně jaksi nejde, no. A teplota nám stejně stoupá, takže nemá to cenu vůbec řešit. Tak, každopádně tady máme Vypich. Vypich, příští zastávka Šafránecká. Všichni stejně nastupují těma zadníma dveřma. A teda máme ten siťák docela plnej, tyjo. Tak, postupujte dále do vozu, protože odjíždíme. Tak, co pustí nás? Tyjo, pustí, ale on tam asi čeká na chodce, no, tak nic. Příští zastávka je na Znamení. Tak, Šafráneckou máme teda na Znamení. Tady nám opět vyšel krásně ten semafor. Jsem jako fakt mega rád. A taky jsem teda rád, že nejedu tady opačný směr, protože od Motola nemusíme aspoň nahoru se škrábat do toho kopce. To by tady pro ten autobus mohla být taky konečná. Tak. Tady ale budu muset docela dost použít brzdy. To je doporučená 30. Zajímá, jestli funguje, a nefunguje asi. Jsem myslel, že bude fungovat tady právě ten retarder. Ale nejde vůbec za tu páčku vzít, protože tady ta páčka vpravo právě, vedle toho ovládání těch dveří, tak by měla být retarder, pokud si tak dobře vzpomínám, a nějak nefunguje. Nevadí. Tak, stojí tam někdo? Stojí. Šafránecká. Příští zastávka, nemocnice Motol. Tak, hezky až k označníku. Ale jak vidím, tak to prostě bude problém celkově někde v OMSI, no. S tím, jak se mi špatně ukazují na palubácích právě ty odjezdy. To mě trošku štve teda, no. Protože fakt nevím, jako co by to mohlo způsobovat. Takže ještě jednou, jestli někdo ví, tak fakt jako
ohodnotím každou pomoc, protože je to teda fakt hodně nepříjemné. Teda máme tady všude lidí. Jako dost. Nemocnice Motol. Příští zastávka Motol. To ani nešlo ubrzdit. Můžu teda být rád, že jsem vzal ten kloubák, no. Na státní svátek, že pojede tolik lidí. Většina se v dnešní době válí doma. A se mnou tady všichni jezdí, no tak já nevím. Jak v Brně, teda to bych chtěl říct, protože jsem si to sám už vyzkoušel, tak v Brně jezdí první parciální linka, to znamená, že na ní jezdí parciální trolejbus, který se nějaké části linky právě odpojí od drátů a jede jenom na baterky. Je to konkrétně linka 30, která teďka jezdí z Bystrce až do Soběšic v Brně a nahrazuje vlastně linku 47, pokud se nepletu. Nebo ona ho teda nenahrazuje, ale už nejede jenom do Králova pole nádraží, ale jede právě až do těch Soběšic, kam jezdila ta linka 47, autobusová linka 47. A už jsem to zkusil si projet až do těch Soběšic a teda musím říct, že to je jako fakt pěkný svezení. Jo, jedete trolejbusem, nic nepoznáte jako cestující. A najednou to prostě jede hezky, tiše na baterky. Fakt jako paráda, musím říct. Jako vím, že to třeba asi ani moc nejde, ale do budoucna bych třeba aspoň v Brně nahradil hodně linek takhle. Právě těma parciálníma trolejbusama. A do těch Soběšic to jako fakt jako jde, protože tam ta Líšeň a pak právě ty Soběšice, tak je to hodně kopcovitý a přece jenom ten elektrický pohon má takový jakoby vyšší výkon, dá se ten výkon líp dávkovat a jede to do toho kopce prostě líp, no. Otázka je, jak to samozřejmě bude v zimních měsících, ale ta baterka asi úplně tolik nebude zase slabší, aby nevydržela zimní podmínky. Ale třeba co si myslím, že se na tom podepíše, tak je pak stáří, že jo? Že mě zajímá, jak hodně ty baterky budou stárnout. Jo, jak budou ztrácet tu svou kapacitu, to mě jako fakt zajímá. Protože to si myslím, že by pak jako mohl být reálně problém, no. Takže pak by nezbývalo nic jiného, než zase nakoupit nový vozy, že jo, obnovovat i starý. No. Jako to se dělá vždycky, ale že tady by to asi muselo být častěji jak u normálních autobusů, protože, nebo jestli třeba servisovat jenom zvlášť ty baterky, ale to si myslím, že je pekelně drahý, protože vždycky, když slyším, kolik stojí nová baterie do nějakého elektromobilu, tak je to úplně brutální. Jsou jako statisícový částky. Takže uvidíme, no, jak to bude do budoucna. Tak jinak za pár dní, no, za pár týdnů spíš, 31. května konkrétně, nám vychází F1 24, takže doufám, že se těšíte na sérii, kterou budu natáčet právě z těch formulí. Já se na to mega těším a jsem jako zvědavej, no, jak ta hra bude vypadat. Tak, ale dost o formulích, tady už se právě šplháme teďka, nebo šplháme.
na sídliště Řepy. Tady není zas tak prudký kopec, takže to tady docela jede. My jsme nabrali hlavně rychlost už dole. Doufám, že jsem nepřejel žádnou zastávku, protože teď si tak uvědomuji, že tam byla nějaká zastávka, ale to asi byla nejspíš zastávka jenom pro tramvaje, takže snad ne. Tak, nikdo na přechodu nejde, to je dobrý, aspoň nemusím zastavovat. Tak, ale zastávku máme tady, takže to jsem trošku jakoby hodně přejel. Hlušičkova, příští zastávka Slánská. Tak doufám, já se ještě podívám, je to Hlušíčkova. Jo, paráda. Žádnou zastávku jsem nepřijel. Tak, zastávka Slánská. Leží tady za chvilku, takhle doprava teď pojedem. No, dělej, pohní, ať nemusím zastavovat. To mě vždycky úplně vadí, když někdo úplně tak pomaličku jde po tom přechodu, tyjo, jak kdyby byl na výletě. Protože já když přecházím silnic, tak prostě se snažím co nejrychleji, trošku prostě šlápnu do toho. Zas chápu, že když někdo nemůže třeba na nohy, tak jako jo, dobrý. Ale já se prostě vždycky do toho snažím trošku šlápnout, ať nezdržuju prostě auta, protože vím, jak je to nepříjemný. Když prostě jako pustíte na přechodu a ještě čumí třeba do telefonu, nebo čumí kolem sebe, tak to je teda prostě fakt tak na výletě, ale to nejde jako takhle přecházet silnici. Tak, teď nám to hezky podřadilo a teď zase zařadilo, no, takže úplně zbytečný. Ale stejně tady za chvilku už máme zastávku. Tady je to udělaný teda taky fakt pěkně. Je to tady takový útulný, bych řekl, prostě fakt tak v reálu. Vypadá to hodně pěkně. Mezi autama tady máme takhle zastávku. Slánská, příští zastávka Blatiny. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce sídliště Řepy. Tak, nenajel jsem si úplně k označníku, abych se tady vymotal vedle té dodávky. Co tady tak nesmyslně stojí. Já se tady budu muset trošku víc takhle nadjet. Jako místa tam máme dost, ale pro jistotu. Přemýšlel jsem, že bych mohl udělat tady video s Van Hoolem AGG300. Že bych na něho vytvořil právě pražský repaint, když ještě byl zapůjčený dopravním podnikem hlavního města Prahy. Takže na něho asi někdy časem zkusím udělat repaint a já si myslím, že by byl docela vtipný, kdybychom si ho vyzkoušeli třeba i na lince 143. Na té 180 by se tady jako vymotal, si myslím, krásně. Jeli bychom třeba zase druhý směr, směrem na Davidskou. A mohlo by to být fajn. Já jsem kdysi právě ten repaint vytvořil, ale už jsem ho bohužel asi smazal a teďka nedávno jsem ho hledal právě do videa, že by to mohlo být zajímavý si to takhle natočit, ten Van Hool v Praze. Ale nedohledal jsem ho bohužel, takže si ho vytvořím znova. Časem, no, teď ne. Platiny, příští zastávka, sídliště Řepy. Upozornění pro cestující. Tento autobus skončí jízdu v zastávce sídliště Řepy. Tak, hodně lidí teda s námi jde až na konečnou. Doufám, že všichni vystoupí teda. Tak, tady máme zpomalovák. Takže na něm zpomalíme. Ještě tady dolů se zhoupneme. Tak, krása. A jedeme teda na konečnou. Uu.
Teď teda upřímně nevím, jestli tu konečnou máme tady. Já se teda podívám, jo dobrý, tady. Nevím jako proč tam, proč tady chcou nastupovat, ale my už jako nikam nejedem. Sídliště Řepy. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. No oni fakt nastoupí. Prosíme, vystupte. A stejně teď vidím v zrcátku, že nám dost lidí nevystoupilo, tady ti zase rozměrem nastupují. Nevím. Já doufám, že vystoupí tady na té konečné. Je pravda, že prostě tohle se mě občas tady stane na téhle mapce. Prostě ty lidi nevystoupí. Nevím, čím to může být způsobený. Vím, že nějak jako změnou na panelech bych je možná vyhnal. Já jsem si možná mohl, tam stojí sorka. Já to nechám tady takhle. Tak já jenom vyřadím a já tady zkusím dát takhle samý nuly, jestli oni vystoupí. Musím otevřít dveře, a jo, vystoupí krásně, no, sice mě šlapou po střeše, ale vystupují, to je paráda. Jo, tak levitují tady krásně, super. Ale jo, takhle můžeme krásně se jich zbavit. Tak, přední dveře si teda nechám otevřený. Můžu teda vypnout světla, zabržděno to mám, takže jenom vypnu motor a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video z OMSI 2 líbilo. Já jsem si to teda hodně užil, protože tady tyhle mapky pražský citybus mám hodně rád. Pokud se vám teda líbilo, tak dejte palec nahoru a pro další videa dejte odběr. Pokud se vám naopak něco nelíbilo, tak mi to dejte vědět dolů do komentářů. A ještě vás teda poprosím, pokud někdo víte, jak fixnout ty nesmyslné časy do odjezdu právě na těch palubních počítačích, tak mi dejte prosím vědět do komentářů. Tak jo, už to nebudu zdržovat, já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.